Co, holky mají to, jsem čo má jedničku. Plavání vypadá tak na 100 metrů. Dobře, kdo si to bude chtít zkusit potom? Všechno odpoledne můžeme. Minutu a kousek, než doplavala k bojce. Jenom prostě musíte, tady to máte jinak, jo, než by to prostě rozdělené. To je jako začíně, že právě jenom to bylo. A to se musí jako to rozdělat. Jo, přesně. Nezapomeňte za... Nemusí být motiv. Plavete jak chcete, Eliška má silnýho motiva. Hlavně si hlídejte ho přes kopněte, jestli ho tam máte, jo? Ale kdo chce, může, ne? Hlavně se zkoušejte, hlavně si ho hlídejte, abyste ho tam měli, paňáka. Ano? Samozřejmě, museli byste, horší je, že asi by teda... Aby byl obličejem nahoru. Jo, a obličejem že důležitá je ta resuscitace, jo? Jo. Tam můžete zkratit strašně bolu. A paňák obličejem nahoru, jo? Je slyšet až sem, jak chuní do té trupy. Jo, až vystačíte, zjistíte, že vystačíte. První je, že sundáváte. Říkali jsme to sundáváte si masku. Běžíte s ní, předáváte masku, kouří ustáváte. Tak, nakladáte všechno, nakladáte do pramice. Všechny míči, co máte sebou, nic tady nesmí zůstat. Potýkáte si vestu a plavete k tamhle k té bojce, nebo jedete na lodi k té bojce, která kvíču. Eliška, když se to zjednodušíme, udělá nám jenom oblouček, nebude muset jet s tou pramicí tak daleko, jo? Tak se vyhraje, my chceme vyhrát. Máme hodnotné ceny. Tak, na vesti máte dvě zapínátka plus harnesový popruh. Máme možnost, přineseme ještě jednu. Jo, my přineseme ještě jednu, abyste si tady zasuchá, teda nezasuchá, ještě než když plave ten první, abyste si ji připravili, jo? Tak tady to má být jako tady. Ale tam se asi vepředu. Ta je malá, tak tam to je za přípravu tohle, já chci 5 minut navíc. Ale zapru. Přineseme větší vestu, jo? Jo, my přineseme vestu a každý si ji připraví, než pojede. Ano, pro příště. Není to úplně ideální. Přineste, holky, přineste ještě dvě vesty, nějaký různý velikosti, bez těch. Je pravda, že ještě poprvé tenkrát na tom na rescue zkoušeli veslovat, tak to bylo docela zajímavé. Takže jede se pozadu. Ano, sedíte vždycky zadem k tomu, co jedete, jo? Zabíráte oběma. To máš brýle, ne? To můžeš brýle připravit. Můžete tady fajně navigovat.
dopravat se můžete. Je vědět, co je podáme, jsem se taky. Když se nemáte vědět, co se podá. Aleško, doleva! Tam je červená! Ještě jsem byl stopnutý čas. Tak, všechno vyhází na břeh, závodník. Pozor, pozor, pozor na bejska! Beri, vase. Odpočítáváte poslední pět, jo? Tak, to byla první série, teďka jde druhá série. Takže dva vdechy, 30 tlačení. Série, dva vdechy. Tak a 30. stlačením, počítejte, že 30. stlačením končí váš závod. 24, 25, 26, 28, 29. Štěpán říká stop, jo? Stop. Jasně, pohoda. Jo, je to horší než při závodech, když nemůžu jít. Kde o něj odplouvá ten člun? Pojď si mi, no, si slyší.
bude. Dobrý, pojď! Pojď! Baru, je to dobrý, pojď! Baru, která je ta tvoje vesta? Která je ta tvoje? Já ti připravím dopředu. Pojď, super! Byla tu rychle? Byla jenom přemlý. Chce někde to? Tam někde. Záhle? Ale kde? To malý děti, co tady ty děti nevíte, co to chtěla bych měla. No, už toho chtěla. Pojď, Simi, super! Výborně, je to dobrý! Dobráceně! Sedni! Špičkou tam! Otoč se! Sedni si, tak, super! Tak. A pojď! A obouvaj už! Dobrý, na druhou, super! Rovnoměrně! A oběma stejně! Dobře, jo, ho! Jo, je to skvělé! Thank you.
musíš, to ještě můžeš se zeptat. Super, Jule! Super! Pojď, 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 všechno tam! Rozumím, rozumím! A odkud tě, koho máme utopit? Je to vás volnou brácho.